Mahmud Mahmuradov, nová posila OKTAGONu patří k nejlepším bojovníkům československé scény. Jeho ambice jsou jasné, dostat se i díky OKTAGONu mezi světovou špičku. Historicky první člen TNT týmu, legendárního Floyda Mayweathera se skóre 26, je momentálně na vlně 9 vítězství v řadě a pro další si jede do Bratislavy na turnaj OKTAGON 12. Mach trénuje v MonsterGymu už 7 let. No, ten když přišel, tak to byl takový hubený kluk, ale byl talentovaný a takový hrvavý, takže jsme v něm viděli potenciál a nakonec se z něj vyklubovalo tohle z toho. A teď se zvedni s protutou ruku, a zvedni se s protutou ruku. Ale tu ruku drž. Musíš. Když pustíš, tak ona tě hned půjde, víš? Jo, jo. Super. Viděl jsi, ne? Ano, no. Já tě vím, kde bych to trénoval. Víš mě, ne? Ale máš overhook? Myslím si, že Mahmud se prostě vyvíjí tím směrem, že se z něj stával, že se z něj stává víc sportovec. To znamená, že byla doba, kdy se je prostě hledal, jako se hledá každý. A teďka, jak jsem říkal, poslední 3 roky prostě se snaží žít tím životem sportovce, cílem je si plnit prostě své tréninkové plány a to pro něj, z hlediska jeho dalších zápasů, je to nejdůležitější. Kamže, začípí tu škálu, ty vole. Půjde trénovat. Nemusíš chodit za mnou, ty vole. Jedeme domů ke mně na nový můj barák, který jsme pořídili s přítelkyní, nebo já jsem pořídil, ale kde bydlíme s přítelkyní. A udělala nějaký dobrutky, no. Jídlo je to moje slabina. Jakoby všichni říkají, jak regeneruju a tak. První sauna, potom jídlo. Přáteli a mě nebaví kluby a takové věci. Radši se berou všichni doma, svý přátelé, zahrajeme Xbox, dáme si dobré jídlo a hotovo. Tak teď nacházíme u mě doma. Teď jdeme najíst, odpočinout, zahrát se Soni a jdeme na druhý trénink. Jdeme. Moje láska připravila tady spoustu jídla a ona ví, že mám rád jíst. A jim tady za 3 lidi, když nemám dietu. A dietu nemám skoro nikdy, chutím jenom poslední týden. A proto jsem původně chci 7-7. Trošku později, ale když přijde nějaká dobrá nabídka, my jdeme, co? A já? Tak jdeme najíst a uvidíme, jak to vypadá, no. Když někdo chce risotto s krevetama, tak taky máme. Je to dobrý člověk, má obrovské srdce, když může, tak pomůže každému. Spínka? Rád dělá radost ostatním lidem, což je krásný. Rodinný typ, má rád děti. A to na něm miluju já. Je romantik. Což je taky krásný. A teď přejdeme k těm horším věcem. Je strašný nervák. A s tím se nám trošku těžko pracuje, ale myslím si, že to asi patří i k tomu, co dělá. Prostě... Jakmile už začíná to období, kdy už teda dělá váhu, kdy musí zhubnout, vysadí sladky, který strašně miluje, tak už to začíná být takový, jakože horší s ním. Ale zvládáme to. Není, no. Nevadí. Tak doma zatím nedám. Když nehrajeme o peníze, tak je to v pohodě. A normálně hrajete o peníze? Ano. Hrajeme o peníze, jedna hra 500 korun a občas i 1000. Ale prej nemá peníženky dneska. Nemám. Myslím si, že asi bych nezvládla nebýt na tom zápase a nevědět, co se děje. A co na to říkám? Je to náročná práce, jak fyzicky, tak psychicky. A strašně ho obdivuju a samozřejmě dělám maximum pro to, abych jako podporovala a byla tady pro něj. Prohrál jsem. Ale jak říkám, to není o peníze, tak není to ono. No. Ty jsi fakt prohrál, jo? Prohrál. Tak jsme přijeli na druhý trénink na Vítkov, milovaný můj Vítkov na Žižkově. Teď budeme
ještě trošku zavaří. Nevím přesně, kolik to váží, nějakých 12 kilo nebo 15, ale mně to stačí, no, běhat do kopce. A teď uvidíte, co dělám tady na Vítkově pokaždý. Hezký výhled, příroda a makačka. Podívejte se, jaký tady výhled. Je to krásný. A proto miluji Prahu. Je tady krásný počasí. Dneska moc to nevyšlo, ale stejně je to krásný, ale i v zimě tady běhám. V letě prší, sněží. Kdo mě zná, běhám minimálně dvakrát týdnu. A když začínám už parovat, tak to nějak zkrátím. Jednou nebo dvakrát minimálně běhám. Ale je to náročné na celé tělo. A teď jdeme ještě, uděláme 3-4 sprinty. Nějak dělám 10, 3-4 tam, 3-4 zpátky na rovině a potom jdeme do kopce. Dělám to 10krát a uvidíme dneska, kolikrát budu dělat, protože od pondělí mě čekají těžké sparingy v Polsku, ve MMA Ankosu, tak musím už trošku a tělo odpočívat, protože tam to bude náročné a tam začnu rozdávat bomby. Octagon Family vítá další velké jméno domácí scény. Čeká nás premiéra Macha Muradova. Musím něco chcít, postavit cíl a dojít do toho. Tak teď cíle mám vyhrát teďka 8.6. v Bratislavě. A potom, co mě nabídnou promotory Octagonu, kde zapasit, s kým, bereme a jdeme dál vyhrávat. Před zápasem honí mě hlavou to, že já vím určitě, můj soupeř nechce vyhrát tak, jak to já. Muradov naposledy prohrál před 3 lety s Ramirezem. Od té doby 8 vítězství. Nyní jej čeká velmi zajímavá prověrka. Mach si soupeře nijak nevybíral a tvrdě si připravoval mimo jiné i v polském Ankosu. Dnes se můžeme těšit na jeho velkou premiéru na půdě Octagonu. Není připravený, jak to připravil jsem já, co jsem prošel. Osud může být, nebo štěstí může být na straně soupeřů, ale stejně měl čas na přípravu, já stejně, ale vím určitě, že já vyhrát chci víc a musím vyhrát. Miláčik českého a slovenského publika, původem z Uzbekistanu, však svojím talentem, svými zápasmi, svojou aurou, kterou vyžaruje, je bojovníkem světové úrovně. Mně to jedno, jak říkám vždycky, v postoji jsem připravený na zemi i ve vzduchu. Hodně lidí budou psát zase, chce jí vidět na skočení koleno, ale nevím, jak to vyjde, ale mě na konci určitě zvednou ruku, protože já to chci víc než můj soupeř. Vždycky jdu tam a vždycky zamodlím se před zápasem, když koukají na můj zápasy, nejenom za sebe, že vyhraju, ale modlím se vždycky za soupeře, že dopadne to, jak to dopadne, jak to, kdo zaslouží tu výhru, tak ať to vyhraje. Tak bych chtěl vás moc všichni pozvat 8.6. do Bratislavy na můj premiéru v Octagonu a nejenom mě podpořit a všichni kluci, kdo dělá MMA, a děláme právě pro vás, moc si na vás těším a vidíme se v Bratislavě 8.6. Je to velká čest přinést takto skvělý zápas k nám do Bratislavy.